Roman Jibavý si ve dvou setech poradil s Vítem Kopřivou. Romane, gratuluji k vítězství, jak hodnotíte zápas? Děkuju, tak zápas byl určitě povedený. Vlastně začal to vyrovnanější, pak jsem ho breaknul. Začal diktovat, začal jsem si věřit. Cítím se teďka dobře, že jsem mi přišel, že jsem diktoval vlastně celý zápas. Trošku mi tam ve druhém setu jsem měl vlastně 6-2, 2-0, asi 5 výhod na double break na 3-0 neudělal. Pak mě breaknul zpátky na 3-3, jak tam se to mohlo vyrovnat. Naštěstí jsem ho hnedka breaknul zpátky a pak jsem to s přehledem dohrál do konce. Čili breaky byly rozhodujícími momenty tohoto zápasu? Určitě, určitě, no. I od vlastně i první set, když jsem ho breaknul, tak pak jsem to klidu dohrál druhý set a samý vlastně druhým setu hnedka první game se mi to podařilo. Mohlo to být ještě víc, pak se to vyrovnalo, ale super jsem zvládnul. Vít Kopřiva už tady v Prostějově jeden zápas se hrál, včera se postavil Adamu Pavláskovi. Sledoval jste ho třeba, abyste ho měl nějakým způsobem přečteného? Abych pravdu řekl, tak jsem neviděl ani balon. Byli jsme tady do pásu na oběd, tak jsme si odpočívali, protože jsme měli v pátek docela náročný zápas s Říčanama. Ráno hnedka jsme jeli sem, tak jsme spíš dali odpočinek a já Vítka znám. Už jsem viděl jsem na pár turnajích, sice mladší hodně, ale vím, jak hraje. Věděl jsem, co od toho očekávat a zvládnu jsem to super. Dá se tedy říct, že ta extraligová série s Říčanami vás nějakým způsobem do tady té zápasové série zocelila? Tak určitě, já jsem zrovna hrál skoro 3hodinový zápas. Vyhrál jsem se ve třetím, potom jsme, vlastně to bylo vyrovnání do posledních dvou deblů. Vyhráli jsme vlastně proti Roger Vaselin, Štébe, 12 super tiebreaku. Takže to bylo nejvíc, až do konce dohráli jsme pozdě večer, pak jsme jeli večeři a hnedka ráno 9 jsme jeli sem, takže to bylo docela namáhavý. No. Nevadil vám tady tento náročný program, jak jste se s ním vyrovnal? No, abych měl, že včera jsem byl docela unavený, ale ono pak se přijde na ten kurz a člověk se rozejbe a dostane se do toho v pohodě, už je konec sezóny, vlastně to jsou poslední dva dny, pokud se teď nestane nějaký zázrak a dneska, tak to už já nakupem snad, no. Jak vám vyhovuje tady ten tvrdý prostějovský povrch? Povrch je určitě příjemný, dobrý, dobře se na tom hraje, není úplně moc rychlej, příjemný na hraní, myslím, pro všechny hráče. Sezona pomalu končí, jak jste sám zmínil. Užíváte už si spíš ty poslední dny, zítra vás čeká zápas nebo zápasová série se silným Prostějovem? Jo, tak je to příjemný. Já mám hlavně ty týmové soutěže mám rád, že jsme parta, měli jsme vlastně celý týden soustředění v Liberci, pak jsme přijeli do Prahy. Tady to byla taková uvolněná atmosféra, vlastně cíl byl hlavně v pátek vyhrát, jsme přijeli užít. Měli jsme favoriti, ale určitě budeme bojovat a zkusíme vyhrát co nejlepší výsledky. No. Čili nemáte co ztratit v podstatě, jdete na plán? No, nemáme co ztratit, cíl byl postoupit sem, to se nám podařilo. Vlastně ani jsme nebyli favoriti ten pátek, tam se to sešlo docela dobře, takže už taková... Samozřejmě budeme bojovat, ale nejsme tady, určitě nepatří mezi favority. Co se vám nejvíc líbí na těch týmových soutěžích, jako je právě tady ta tenisová extraliga? No tak člověk, prostě ten tenis je takový, že hraje furt za sebe sám, cestuje sám, a tady cestuje vlastně celý tým. Je tam vedení, trenéři, je tam furt 10 lidí, jak jsou nějaký vtípky, sranda, společní večeře, jídla. A to mám rád, já jsem týmový docela, takže se vždycky těším na tady ty týmové soutěže.